Žila jsem dlouhou dobu v přesvědčení, že si nemůžu vybírat, jak budu prožívat sex, milování. To se velmi radikálně se to změnilo po absolvování kurzu Vanjodaru. Velmi radikálně. Vím, že si můžu vážit svého těla, že si můžu vybírat, jak budu se svým tělem zacházet a jak s mým tělem bude zacházet druhý člověk. Mohenjo-daro na mě působilo nejenom fyzicky nebo fyzickými technikami, ale hodně to změnilo i psychicky. Tím způsobem, že teďkom si užívám extázy, orgasmus, takovým, to se nedá popsat, jo, jako slovy, to prostě nejde, jo, jako. Je to něco, co... se stane něčím krásným a hlubokým a spousta našich účastnic vám to ráda potvrdí. Ano! Změnit kompletně svůj sexuální život můžete i vy, a nejen to. Mohenjo-daro léčí neplodnost, zdravotní problémy a psychiku a pomohlo již spoustě žen, takže zkuste to taky.